váha toho celého zařízení je okolo 100 tun. Spotřeboval se na to asi 4 km trubek, asi 2,5 km lat, v dloužce asi 4,5 a 5,5 cm. Nahoru se dostáváme buď to žebříkem, nebo povětšinou, když vozíme nějaké zařízení a podobně, tak výtahem, který nám jezdí do výšky 230 metrů. A poslední 20 metrů to musíme pěšky. Ten výtah bohužel jezdí na benzín, je to taková vlastně svislá zubačka. A tím sami sobě rušíme měření, ale lépe to udělat nešlo, protože prostě 4 km káblu by samo sebe odneslo a napájení z nějakých trolejí, kolejnic a podobně by nám zase neprošlo přes bezpečáky z celkem pochopitelných důvodů, protože v okamžiku, kdyby jel výtah, tak by v podstatě v něm a na stožáru už nikdo nesměl být, protože by vlastně šla do těch trolejí elektřina. Tak, teď se dostanu k tomu, k čemu to vlastně slouží. Tak jak už jsem říkal, my se tady snažíme měřit dálkový přenos látek atmosférou a měříme, základem toho měření je měření koncentrací skleníkových plynů, to znamená CO2, daleko silnějšího skleníkového plynu než je CO2, tak metanu, který je asi o dva řády výkonnější, který se vyskytuje v podstatě nižších koncentracích. Oxidu uhelnatého, který nám dává představu o tom, jak velká část uhlíku, který je v atmosféře, pochází z různých spalovacích procesů, nenutně civilizačních, ale tam může všelaký lesní požáry a další spousta podobných jevů. A jako další plyn, který vstupuje do chemických procesů v atmosféře, tak oxid dusný. Tyhle ty čtyři plyny měříme ve výškách 10, 50, 25 a 250 metrů. Právě proto, aby se byli schopni odlišit nějaký místní vliv toho, že se třeba v zimě topí a spaluje, což se nám projeví obvykle ve výšce těch 10 a 50 metrů od toho, co by nám připutovalo dálkovým transportem atmosféru, což se týká především té horní výšky, podle toho, jak zrovna je zrcá atmosféra, tak někdy té výšky těch 125 metrů. Ta stanice samozřejmě by nefungovala jako úplně dobře jako samostatná, takže my jsme, co se týká měření skleníkových plynů, součástí sítě, vlastně evropské, potažmo světové sítě, podobných měřících stanic, projekt ICOS a takovýchto stanic po Evropě v dnešní době už existuje něco okolo 20-30, tak nějak přesný počet neznám, protože oni se postupně certifikují další stanice, které můžou měřit a víceméně už je ta evropská síť víceméně dobudována, protože ty stanice se nestaví úplně náhodně, tam záleží na tom, ve kterém místě ten odstup staní, tady záleží na terénu, který mezi nimi je, tak na místě, nebo má cenu stavět je na pobřeží Evropy, aby se vidělo, nebo na mořských pobřeží, aby se vidělo, co připroudilo z oceány vůbec k tomu kontinentu, nebo naopak, co odchází směrem na ty oceány, pak má cenu stavět je v okolí nějakých pohoří, kde se mění vůbec charakter proudění nad tou krajinou, a naopak v místech, kde jsou nějaké nížiny a podobně, tak stačí ta síť výrazně řidší. To znamená, od nás nejbližší stanice směrem na západ, tak je na bavorské straně Šumavy, kdy vlastně změří takhle tu návětrnou stranu Šumavy. My si změříme, co se děje u nás, a směrem na východ nejbližší stanice je na hranicích Polska a Ukrajiny, protože v podstatě ty německé stanice, to, co nás obchází, ten vzduch, tak tam
Polsku přes tu rovinu se dohromady nic neděje, tak tam stačí ta stanice až ve větší vzdálenosti. A pro doplnění se uvažuje ještě o vybudování jedné stanice někde v Maďarsku a pravděpodobně v Rumunsku. Slovensko se malinko obchází, to vychází teréně poměrně nevýhodně, protože stanice přímo na Slovensku by byla právě rušena tím krajinným reliefem. Atmosférické stanice Češi Popasové se tady oficiálně administrativně jmenuje, jinak jsme teda samozřejmě součástí Národní atmosférického observatoře, protože všichni jsme společně tady na pracoviště mizákům, takže oni tam postupně umírají kvůli tomu. Takže to je pověšený na... Se musí vždy otevírat na sever. Je to před... vzduchu na větru, dobře. Možná si pamatujete poměrně chladný rok, byl to rok 1996 a to jsme tady naměřili ten a na lidský zdraví. To znamená ty části, co zapustíme tady. Jeden vidíte, jak vypadá zhruba situace v Košicích, ten filtr je takový lehce zašedlej. Na ukázku jsem vám poznám filtr z Ostravy, jak vypadá v stejné době, takže klidně si můžete klidně přičichnout, kdybyste chtěli nasát policyklické aromatické uhlovodíky, tak jako jsou tam koncentrovaný v tom sáčku. Jestli se chcete podívat, tak samozřejmě můžete, je tady pro vás. Máte tu látku v jednotkách mikrogram na metr krychlový. Úplně dole je CO, máme tady vlastně ještě kojeně na čas těch. To jsou data, které jsou vlastně... Ta půda, když je vyschlá, tak to prostě steče a nemá šanci se to vsáknout. Takže spíš jde jako o jako frekvenci těch srážek, než o to, že by